Ahoj všichni, vítám vás na krajské schůzi Pražského sdružení. Tohle je taková nová situace, protože výjimečně nemáme skoro nikoho tady v Pirátském centru a hlavní bude náš stream. Nicméně budeme držet standardní program. Takže za mnou je promítnutý, nejdřív je krátké okénko pro nás PKS, toho se ujmu já. Pak bude na řadě mediální tým, toho se ujme Michal Zachár. Pak krátká informace od koordinátorů. Oproti informacím, které byly řečeny ve středě, se toho moc nepřibylo, takže na programu to nemá vlastní slot, ale chceme vám dát příležitost poznat nového koordinátora Pavla Buršíka, takže ten dostane prostor po Michalovi. Pak máme 20 minut na reporty z magistrátu. Následovat bude report ze Senátu, Lukáše už tady máme, akorát ho nevidíte, protože se schovává stranou. Pak budou následovat reporty z poslanecké sněmovny, jako vždycky, republiková předsednictva a republikový výbor. Vzhledem k tomu, že nemáte moc prostor se ptát přímo, tak jak to obvykle bývá, tak jsme připravili možnost klást otázky prostřednictvím aplikace Slido, takže já poprosím, jestli by mohli do komentářů toho streamu přibít teda odkaz, abyste to snadno našli. Pokud máte na Facebooku tu událost té schůze, tak tam ten odkaz na slajdu taky najdete. Takže ve chvíli, kdy bude někdo hovořit, tak samozřejmě můžete pokládat otázky, můžete je položit i dopředu, akorát počítejte s tím, že je to mírné zpoždění v přenosu, takže nám to chviličku, my to sice uvidíme ty otázky hned, ale chviličku to trvá, než uslyšíte tu odpověď. Protože tam nějakých těch 20-30 vteřin bude. Tak, tolik k úvodu. Co se týče informací od PKS, tak drtivá většina těch zajímavějších věcí se probrala už v rámci schůzky místních sdružení minulý týden. Já připomenu tu zásadní, vzhledem k tomu, že nám končí zábava s koronavirovou nákazou, přesně skončí brzo ten nouzový stav, tak už budou asi možné větší akce. Takže ti z vás, kdo plánují větší akce, tak mají možnost využít teďko nově skákací hrát, který jsme koupili přímo do majetku krajského sdružení a který lze si půjčit na větší akce. Takže až ty akce budou možné, tak si ho můžete půjčovat. Obracejte se prosím vás na koordinátory ohledně podmínek a pravidel. To byla asi jediná opravdu veliká, úžasná událost, která se stala ohledně akcí. A samozřejmě rád bych všechny upozornil na to, že nám běží rozprava k volbě krajského kontrolního týmu a krajské rozhodčí komise. Už tam pár přihlášených lidí máme, nicméně ani zdaleka to nestačí. Potřebujeme každý orgán minimálně o počtu 3 lidí. Takže zapřemýšlejte o tom, co podle vás by členové kontrolní a rozhodčí komise měli dělat. Pokud si myslíte, že na to máte a dělá to dobře, tak se prosím přihlašte. Jednací vlákno najdete na fóru. Tolik asi ode mě. Pokud byste měli nějaké dotazy na předsednictvo, nasypejte je do slajdu, zodpovíme je, až bude prostor. A dám prostor Michalovi, aby mohl popovídat něco málo o práci mediálního týmu. Takže, poprosím pana kolegu o jeden slide. Zdravím všechny na dálku a těším se na to, až se zase potkáme na krajské schůzi. A dovolte teda jenom krátké shrnutí za poslední 2 měsíce toho, co zpracovalo nebo dělo pražský mediální tým. Tak, prosím, pojďme. Tak, řešilo se v první řadě několik kauz. Určitě víte o tom, že se řeší Penta a to, jakým způsobem bude vypadat prostor kolem Masarykova nádraží. Praha 6 zřešila kauzu koně v kolás, to znamená jmené téma, co se Sochou a co se starostou, to se bude řešit ještě několik dalších měsíců. A Praha 8 vyjela s velmi dobrou kauzou dezinfekce, která přišla na malé
malé všimné domu, které je přisuzováno některým radním z Prahy 8. Takže měli jsme co dělat, bylo to docela zajímavé. Obávám se, že nejvíc se nám potáhne ještě dlouhou dobu kauza právě s Pentou a i s panem Koněvem, protože ty nás budou pronásledovat ještě asi dlouho. Na Praze 8 už bylo podáno i trestní oznámení a radnice to začala řešit, takže tam se uvidí. Dále jsme měli celku velmi dobrý mediální zásah s tím, že se na Václaváku konečně začala dlouho očekávaná rekonstrukce. Během koronavirové krize bylo vidět a znát, že Praha opravdu připravila dobrý program pro podnikatele, kteří jsou postiženi touto krizí, o čem jsme docela dost informovali a mělo to velmi dobrý mediální zásah. S tím, že jsme jako Praha předběhli s rouškami vládu, to už snad tady není potřeba nějak připomínat, protože to už se skoro všude ví. No a taky Praha byla bez toho, že by s tím nějak zvládl, vůbec začala spolupracovat jako první, kdo začal řešit vlastně situací lidí bez domova a začala vytvářet vlastně ubytování pro tyhle ty skupiny obyvatelstva, aby jim zajistila bezpečí. Výborný nápad měla Praha 13, která udělala velikonoční balíčky pro sociálně slabé společně s naším radním Martinem Arvinem a taky vlastně s několika dalšími radními z Euraku a některé Prahy, jako Praha 11, Praha 5, to potom úspěšně zopakovali a udělali tyhle ty pomocné balíčky sociálně slabším dál. Praha 10 teď odstartoval super projekt Adoptuj strom, ten už je na webových stránkách a budeme ho promovat v nejbližších dnech. A taktéž musím pochválit Prahu za to, že vytvořila naprosto perfektní a ojedinělou metodiku pro tvorbu komunitních zahrad. Přičemž to bude jedna z prvních akcí, která se tady bude v Pice konat, na které samozřejmě ještě budeme chtít všechny pozvat. No a jako poslední dělá velký mediální zásah návrh Prahy 6 na prodej sochy Koněva do Ruska, který byl snad jedním z nejvíc přejmených tiskových zpráv, který jsme za poslední období vyprodukovali. Tak, poprosím dál. Co se týče programu toho, co mediální tým dělá, tak se nám daří velmi dobře přetahovat volební program na webové stránky. To, co vidíte, už nám chybí jenom Praha 7 a Praha 5. Jinak skoro všechny Prahy už mají připravené svoje zobrazovací formuláře a svoje zobrazovací stránky, kde vlastně se zobrazuje plnění volebního programu jak zastupitelstva hlavně města Prahy, tak i jednotlivých místních sdružení. To, co nám teďka trochu leží stranou, je výcvik a výuka soft skills v tom našem kurzu, jak držet kurz. A to je bohužel pozastaveno právě proto, že se nemůžeme setkávat, ale další dobrá zpráva, která je to, že se připravuje vydání Pirátských listů. Sice zatím online, nicméně podařilo se nám udělat novou redakci a Jirka Marušáková vás bude ještě to velmi dobře koordinuje. Tady jenom krátké zhodnocení webových prezentací. Můžete vidět to, co je nejlepší. Už bych řekl, že by měla dostat nějaký čestný titul, protože už vyhrála po druhý nebo třetí za sebou i Praha 10. Ta upgradeová webové stránky jsou neustále aktuální, neustále tam přibývají nové tiskové zprávy. Stejně tak Praha 11, Praha 13, Praha 2. A jedny z nejlepších výsledků teď dosahuje Praha 6 a Praha 8, společně 10. Ty, kdo by měli přijít, jsou v prezentaci výrazně označené, takže ty tady probírat. Nebudou to si to určitě najednou sami. Pojďme dál. Zaměřili jsme se taky na to, jak se nám rozrůstá Facebook. Jak vidíte, tady jsou zaznamenané počty, to se mi líbí, které tady máme, teď přehledně před sebou. Standardně největší Facebook v Praze zatím zásahově má Praha 6, Praha 2 a Praha 8. Co se daří je, že se už u dalších 4-5 místních sdružení daří zvedat tyhle ty počty trošku víc. No a budeme teď na začátku leta pracovat právě s analytikou a s analytickým týmem na tom, aby se nám tohle dařilo rozšiřovat pomalu postupně dál. Tak. To, s čím potřebuje mediální tým pomoct. Budeme se na vás obracet, pokud možno i jednotlivě,
protože pokud budeme chtít do příště udělat dobrý mediální prezentace, budeme potřebovat, aby všude na profilech lidé.piráti.cz měli všichni vyplněn svůj osobní nebo zastupitelský nebo prostě pirátský profil, aby se na ně dalo odkazovat. Je to vynikající věc pro média, pro novináře, aby se mohli s těmi dotyčnými lidmi seznamovat. A pak taky, když to řeknu, je to čistě z lidského hlediska, každý člověk, který se chce podívat třeba do místního sdružení a probrat se těmi lidmi, s kterými může potom spolupracovat, tak je rád, když prostě může poznat aspoň tímto způsobem dopředu. Co ještě kvitujeme, Praha 5, Praha 7 a Praha Zepory je potřeba, aby nám pomohli s tím, aby doplnili ty volební programy, jak už jsem zmiňoval, a tím v podstatě budeme mít jeden z velkých úkolů, který jsme si dali v posledním roce jako mediální tým splněný. Pojďme dál. Jenom takový malý tip trik nakonec, tímhle končíme. Lidi se často ptají, jak vlastně mají fungovat na těch sociálních sítích. Já myslím, že to, že se začaly zvedat ty počty lajků, dokládá, že už se to začíná trošku dařit. Prostě funguje to, když se s těmi lidmi bavíte, když se jich ptáte, když s nimi komunikujete, když jim pokládáte otázky, když chcete znát jejich názory. A taky Piráti jsou relativně dobrý v tom, že můžou dávat dobrý doporučení nebo pokládat různé otázky, které posílají tím, že tam dají různý typy nebo triky. Jeden z nejlepších zásahů, který jsme v poslední době měli těch posledních dvou měsíců, byla adresa koronavirus.piráti.cz, která v sobě schromažděla obrovský kvantum informací, který bylo lidmi a je lidmi neustále využíváno jako velmi dobrý rozcestník. Tak, poslední. Ještě si nám můžeme poprosit. Tak, kdo bude hledat jakýkoliv kontakty na mediální tým, najde vždycky tady v prezentaci. A nakonec úplně poslední slide mi dovolte jedno malé. Koronavirus si myslím, že nám z mediálního hlediska ukázal jednu základní věc. Nikdy nepřekonáš oceán, kdy se budeš bát, že ztratíš břeh z dohledu. Řekl kdysi Kristof Kolumbus. A já si myslím, že právě koronavirus nás začíná učit tomu, že nemůže zůstat sedět v těch svých starých rolích, v těch svých starých pozicích a lavicích, že se musíme poučit v tom najít jiné cesty, vyběhnout ze své bubliny a dělat některé věci prostě jiným způsobem. A to je to, co já považuji piráctva a u Pirátů za jedno z nejcennějších. Tak doufám, že se to v dalších měsících objeví a budeme sklízet to, co v podstatě koronavirus nechtěně začal. Moc děkuji všem a těším se na viděnou s vámi se všem. Ahoj, já jsem Pavel Buršík a před měsícem jsem rozšířil tým pražských koordinátorů. Mojí gescí je hlavně práce s nováčky, práce s dobrovolníky a produkce akcí. Do té práce jsem se už pustil, ale zatím se s ní seznamuji, ještě se tu trošku sedá. Každopádně se těším na spolupráci s vámi všemi. Ahoj, my máme všichni tady s tím masky, ale já jsem teda Zdeněk Hřib, toho času pražský primátor. A měl bych tady pro vás to, co jsme vlastně dělali za uplynulý de facto dva měsíce, což bylo shodou okolností právě doba, kdy tady probíhala koronavirová krize. Co dělali naši radní? Tak především Adam Zábranský se soustředil na to ubytovávání, nás to zaznamenali. Jo, děkuji. Nás jsme to zaznamenali i v reálních výstupech. Máme teď 6 humanitárních ubytoven pro lidi bez domova s celkovou kapacitou 340 lidí. Primárně je to určeno pro starší a nemocné. Pro mě to je teda ještě i ty městečka Stanová. Ale tady je to právě o tom, že chceme využít tu koronavirovou krizi jako určitým způsobem i příležitost ukončování bezdomovectví. A je to hezká příležitost, jak se inspirovat i v jiných městech, které to řeší velice podobně jako třeba v Londýně, protože díky tomu, že tady jsou prázdné ty ubytovny nebo hostely v Praze, tak se dá pořídit levně ta ubytovací kapacita, ty lidi nějakým způsobem dostat na místo, kde s ním můžete pracovat. Samozřejmě věnovali jsme se i dalším věcem. Další příležitost, kterou jsme nějak pochopili, je
ta digitalizace úřadu, takže došlo k podstatnému zjednodušení pro home office, pravidel, jednání rady teď probíhají online, digitálně, ale je pravda, že už se nám tady objevují tlaky od některých našich koaličních partnerů, že bychom se zase měli jako setkávat fyzicky, objímat a dát si chlebíček na radě, což online prostě nejde, ale já doufám, že to ještě chvilku uhájíme a tady ty dobytky moderní doby, že budou fungovat i nadále. Kromě toho tedy jsme dělali i na těch odběrových místech, takže já jsem vydal ten pokyn, aby začalo fungovat to odběrové místo v Olešovicích, to je teda průjezdní místo v momentě, kdy zavřeli státní nemocnice ty odběrová místa, což bylo taková situace, kdy některé nemocnice státní vlastně zhrábly ty odběrové štětky, ten materiál na ty odběry a potom prohlásili, že to je jenom pro jejich jako pacienty, což teda nevím, jestli tím byly myšleny nějaký kulichové nebo jak to bylo, ale každopádně na základě toho jsme teda nahradili tu kapacitu z prostředku města. Takže obecně jsme se věnovali těm věcem, kde ty vláda na ty lidi nemyslela, koaliční partneři se věnovali dalším podobným věcem. Kromě toho jsme dělali i na dalších věcech, jako je věcech nesouvisející s koronakrizí, takže do CityVizoru se nám začínají přidávat další městské části, CityVizor Praha EU, takže některý probíhá už finální testování, 3, 11, 17, 18, 22, dělá na tom Adam Zábranský, náš rádní pro transparentnost. Kromě toho ještě se Adamu podařilo dotlačit informačního ombudsmana, takže na magistrátu bude fungovat Oldřich Užílek na 20 hodin na měsíc a bude tedy metodicky podporovat úřad, tak aby byly včas vyřízeny ty žádosti o informace, protože se objevilo a zjistilo, že úřad má nedostatky, zejména když přijde nějaká komplexnější zažádost, kterou by měl vyřizovat víc než jeden odbor, pak to není úplně, ten úřad má trošku jako problém. Tak cílem je, aby se občané dostali lépe k informacím. Potom jsme zveřejnili na jednom místě a upravili jsme odměny dozorčích rad, aby byly přiměřené v podobných společnostech srovnatelné. Tím tedy plníme náš volební program. Schválili jsme to, že nebudou dostávat tantiemy, takže by se neměla opakovat situace, kdy se nám to udělali koaliční partneři minulý rok. A tedy už by neměly být žádné přemrštěné odměny v městských firmách. Kromě toho děláme rozvojových aktivitách Prague AI, nový ročník Prague AI Minor, nový partneři, to když tak zmíní Mirek. Potom se realizuje první online univerzitní hackathon UMIHE. Kromě toho realizujeme i pražský inovační maraton, takže běží tyhle inovativní záležitosti, což bude dost důležité i z toho ohledu, že my jsme vlastně museli všechny peníze, které byly v Praze na inovace, věnovat na boj s těmi následky opatření pro koronavirus. Takže jsme připravili za 600 milionů program COVID Praha, protože do COVID-2 se pražští podnikatelé přihlásit nemohli, ale stálo nás to vlastně všechny peníze, které jsme měli z Evropy na inovace, to je těch 600 milionů. A proto tedy se musíme soustředit teďka i na ty menší záležitosti, které teda musí fungovat dvakrát tak, s dvojnásobným výkonem bych řekl, aby jsme to nějakým způsobem vyrovnali. Řešíme intermodální plánovač trasy, tam se tedy rozšířil skoup, mění se to, aby to bylo lépe, než to bylo původně navrženo. A zastřešuje, chystá se příprava inovační strategie pro Prahu, to bude tedy záležitost spíš, o které si řekneme něco příště. Tak, kromě toho jsme ještě dělali nějaká další opatření, která jsem zapomněl zmínit v rámci koronaviru, jako třeba, že se tady vypínaly modré zóny. Tam to bylo prostě nutné, aby byl nějaký termín dopředu známý, takže fixní, takže jsme tedy po té, co nám to vláda zrušila pod rukama, zase obnovila platnost těch modrých zón, tak jsme vlastně prodloužili to neplatnost modrých zón až do 11.5., takže teď teda po víkendu začnou platit modrý zóny znovu, ale všichni měli dost času se na to připravit. Kromě toho jsme například dali podnikatelům možnost prodávat na ulici zdarma, jenom to stačí oznámit a
ještě další nějaké věci se řešily jako odklad nájmu v městských prostorách. Tak, potom tady máme životní prostředí. Na Malostranském náměstí by tady mělo být více stromů. A to tedy, aby jsme omezili ten tepelný ostrov v Praze. Dále budeme řešit bílé střechy tam, kde není možné realizovat zelené střechy. A adopce květníků před zahrádek, realizace květnatých pásů a adopce stromů. Taky samozřejmě to znamená strom, který se třeba chcete starat, tak aby to mělo i nějaký ofiko ráz. Potom ve školství Vítek Šimral řešil to, aby se mohli lidi fungovat prostě na dálku, aby fungovalo vzdělávání, takže jsme zadotovali 400 laptopů 600 routerů pro sociálně slabé žáky z rozpočtu magistrátu a také jsme pro podnikatele, protože podnikatel spadá i pro podnikání, tak řešili asistenci na webu podnikání Praha EU, hotline pro podnikatele a obecně ještě jsme nějakým způsobem komunikovali s těmi firmami, kteří chtěli nějak inovativně přispět, takže díky tomu se tisklo 700 štítů pro nemocnici na Františku a pro naše školy, které v květnu otevřou. Tak, potom tady máme začátek revitalizace Václavského náměstí, možná jste zaznamenali, že aspoň teda podle novin, že nás tam málem zehnala policie, což není tak jako úplně pravda, protože samozřejmě v momentě, kdy vykonáváte práci i na veřejném prostranství, jak se nás nestavilo to omezení sdružování, ale je pravda, že tam bylo chvilku trochu rušno. Každopádně tedy si můžeme těšit na více stromů na Václaváku, retenční nádrže pro dešťovku a samozřejmě tu rekonstrukci následně i toho horní části. Tak, potom je tady sociální oblast, je založený KET Praha sociální, takže bude možný se zapojit do těch záležitostí, které řeší Eva Horáková na magistrátu. S Martinem Ardenem rozjíždějí humanitární pomoc, takže se zase bude dělat tedy pirátský guláš. A sbírají se použité staré notebooky nebo laptopy pro středoškoláky, kteří jsou pod organizací Romská stipendia, takže pokud byste náhodou měl někdo nějakou techniku, kterou byste chtěl tímhle způsobem darovat, tak se obraťte prosím na Evu Horákovou. A to je za nás v tuto chvíli všechno, takže já nechal prostor pro dotazy. Máme teď? Tak já ještě něco můžu třeba... Já se zeptala. My jsme dostali na výbor, že Rada hlavního města Prahy se už neslažel požadovat nebo by ráda, aby byl zavedený firmy odběr splaše, obalu a chtěla jsem se zeptat, jak silný je to vaše rozhodnutí, případně, že by to nebylo v zákoně, tak je možný, aby to i dobrovolně jsou dobrovolní prostě firmy, které dokážou nastavit třeba jenom nějakým regionem, ten zpětný odběr, co by se šlo i do toho úplně. Jo, já teďka budu muset najít detail toho, jak to přesně bylo. Opravdu řekl tady ví detaily spíš asi Tomáš Murňák, který tady s náma není. Já jsem nepnu. Ještě nějaký další. Máme tady dotaz, jak se ti líbilo v aréně u Soukupa. Dělejte. Aréna v Soukupa, já chápu, že někteří mají třeba pocit, že je to pořad, který bychom vůbec třeba neměli chodit, ale jednak je to o tom, že je nutné oslovit i tuhle cílovou skupinu. Navíc Soukup už není co býval, to já musím říct. Ale hlavně je to prostě taková jako disciplína svého druhu, řekl bych. Disciplína sui generis. A je to prostě o tom, že některým lidem je nutné podávat informace takovou přístupnou formou, takže to byla taková zábavnější hodina dějepisu, bych řekl. A já myslím, že to bylo fajn, no. Nevím, co bych k tomu dodal.
Hele, co se týče těch PET flašek, tak je to o tom, jak by přišel nějaký konkrétní návrh, kolik by to stálo, jak by jsme to řešili, protože je pravda, že my teďka budeme muset se trochu krotit rozpočtově. A to z toho prostého důvodu, že podle nějakých orientačních propočtů to bude mít vliv, že přijdeme o 10% příjmů z RUDu. To znamená, že hledáme úspory teďka nějakých 8 miliard na tom, což se asi zdá se podařilo najít, ale rozhodně to nebude na tom, že bychom tenhle rok mohli přidávat jako moc nový projekty. Teďka spíš budeme škrtat. Takže je nutný se podívat na nějaký konkrétní parametry těch věcí. No. Jak bychom to udělali, tak aby to dávalo smysl podporovat města. Děkuji. Máte to, kde mohli dávat tu lidi dotazy na internet? Je tam ten dotaz na Arenu. A chtěli by po nás, aby jsme dali kameru blíž k tomu, tak to jim asi moc nepomůžeš. Bohužel teda měl bych být slyšet, kameru nemůžeme dát blíž, protože Facebook umí jenom nastojat stream. A když to dáme blíž, tak buď nebude vidět člověk nebo prezentace. A ještě nás dneska nějaké prezentace čekají, takže prosíme o shovívavost. Žádné další dotazy nejsou? Zatím nic. Chce někdo zeptat tady z publika? Tak já tady už tak ještě budu. Samozřejmě platí, že budou-li položeny dotazy a dotyčný tu bude, tak pak ještě dostane prostor k jejich zodpovězení. Nějakou rezervu tam máme. Tak, Lukáš je na řadě, že jo? Jo. Ahoj všem, já začnu, zkusím být slušný. Já za Senát tady shrnu pár věcí a pak se budu malinko bavit o volbách, které se týkají teda hlavně Senátu, tak velice krátce shrnu, jaký je aktuální status quo. Tak v Senátu bylo několik schůzí, které se scházejí za 14 dnů. Většinou to je kvůli zákonům, které se projednávají ve stavu legislativní nouze, takže to pak vždycky v médiích slyšíte nějakou prezentaci politiků, co vymysleli, pak je to trochu jinak vždycky. Nicméně já k těmhle zákonům velice krátce se vyjádřím, dali jsme nějaké pozměňovací návrhy, bohužel většina vždycky padne, potom zpátky ve sněmovně, která nás přehlasovává. I když to je třeba nějaká dobrá věc, já tady zmíním třeba věc, která byla trochu i zábavná, to je v té době dobrý i ten humor. Byly tam pokuty, jestli víte, jak pan vicepremiér Hamáček navrhl, aby se zpřístily pokuty, vlastně de facto pouze jejich výběr, přitom když někdo nosí roušky na ulici, tak my jsme nakonec, jakoby, byla to velká, velice žhavá debata, my jsme nakonec nehlasovali ani pro, ani proti, tím pádem to u nás prošlo bez jakéhokoliv stanoviska a ten zákon nabude účinnosti takzvanou marnou lhutou, to znamená, že sice jakoby přijatý byl, ale bude účinný až myslím za 5.9. takže vlastně až po neděli, takže vlastně celou tu dobu, kde to bylo. Jenom velice krátce k tomu, byl to nesmysl, bylo to pouze o to, že pokud by někdo souhlasil s tou pokutou, tak ji na místě zaplatí, pravděpodobně hotovosti, když mnoha všichni nás jakoby žádají, abychom platili kartami v obchodě a všude možně. Takových smysl tam bylo mnohem víc. Co je druhá část té věci, co se nám dnesky bohužel nelíbí, tam komunikujeme s zástupci vlády. Já to vždycky s panem Havlíčkem a s paní Šlerovou teďka hodně intenzivně a to jsou ty opatření vlády, které oni navrhují, které jsou přímé, ať to jsou například formy nějakých dotací pro podnikatele nebo pro kohokoliv jiného. Naposledy byla docela zábavná debata při schvalování programu COVID-3, jak to jmenuje, myslím, že trojka to byla. Tak jsme se tam s paní ministryní dokonce i bavili poprvé, ona debatovala na tom plénu, že pouze vykoukala, pak nás nezavřela svými komentáři a debata byla takový závěr, že já jsem si to taky, že vlastně ta podpora bude nefunkční, vzhledem k tomu, že na ní dosáhnou pouze ti, kteří jsou finančně zdraví, ale ti, kteří jsou už hodně narušení tou krizí, tak ty vlastně od bank nedostanou nic, protože nebudou dobře skórováni. Takže teďka budou další zákony, ono se to pořád točí v kruhu, my už se těšíme na to, že tyhle zákony chodit nebudou, že budou stát i tam ve standardním režimu. A proto bych taky rád měl tu druhou část, která je podstatná a v tom tady korona šílenství zapadají ty další věci, které se nám blíží a já bych velice krátce zmínil tři věci, které jsou teďka na pořadu. První je Nejvyšší kontrolní úřad. Je to novela ústavy, která umožní rozšířit pravomoci Nejvyššího kontrolního úřadu. Já to teda i ve Senátu budu zpravodajovat, nicméně problém bude v tom, že Senát tady v té době vždycky u toho tématu vždycky utolázal takzvaně bydle, to znamená bránil se tomu, nějakou argumentaci, že té kontroly je moc a že Nejvyšší kontrolní úřad není dobré řešení, což samozřejmě není pravda. Takže co bude velká debata o tom, jestli pokud ten zákon Senát schválí,
tak je tam jedna věc na nějakou debatu a to je pozměňovací návrh takový, aby ten samotný konkrétní zákon NKÚ, který už podrobně popíše ty jeho procesy, aby byl mezi takovými ústavními zákony, to znamená zákony, které musí schvalovat jak sněmovna, tak senát dohromady. To je asi pozměňovací návrh, který bude na pořadu dne, uvidíme, jak to projde nebo neprojde, pak se to vrátí zpátky do sněmovny takzvaným člunkem a nám to pak se vrátí zpátky, takže uvidíme, jestli to vůbec projde v tomhle volebním období. Co bych velice krátce zmínil, to je zákon, který se týká přímo senátu, ale je, jak jsem pochopil podle mých informací, velice se nám blíží na vládu, a to je zákon stavební, kdy paní ministryně Dostálová pořád tlačí to, aby splnila svůj úkol a zákon předložila. Podle mých posledních informací to mění každým dnem, nějaký návrh v tuto chvíli, ale nemá ještě důvodovou zprávu, takže to bude asi hodně zajímavé řešení, vypadá to spíš špatně. A pak bych, protože řeším životní prostředí, ale bude tady Drabalcerová, to mě tak jenom velice krásně zmíním téma, to jsou obaly, obalový zákon a nebudu to téma tady brát. To je k té legislativní části, já bych potom zmínil věc, která tady se blíží a taky mě velice zajímá, to jsou média. Já tady o tom mluvím vždycky, že to je téma, který je velice důležitý řešit. Tak budeme mít příští týden v úterý na komisi stále pro média, budeme řešit s panem ředitelem České televize a Českého rozhlasu a nějakou souhrnnou zprávu o působení těchto dvou médií v době právě krize. Já se určitě budu ptát na to, jak byl dáván prostor, bo také obyčejné opozice, protože si myslím, že v těch prvních, já chápu ty první dva, tři týdny, to bylo asi hodně kritické, ale potom jsem sem dál už od toho druhého týdne dál, si myslím, že tam to vyvážené nebylo, tak jsem zvědavý, co nám k tomu řeknu, jestli nějaké statistiky, pak samozřejmě pokud bylo, tak je nazdílen. Ale myslím si, že to úplně nefungovalo, jak mělo a můj pocit toho takovýhle v tuhle chvíli je. Nemáme na to, doufáme, že nedostaneme. Tak to je asi k senátu, ještě velice krátce obočím, to jste asi možná dneska zaregistrovali, proběhla kontrolní komise Evropského parlamentu, která navázala misi, která proběhla tady v České republice. V rámci té mise se potkala i s námi, s naší senátní komisi pro výstupy auditu pana Babiše o jeho zneužívání dotací. Jak jsem pochopil, tak ty výstupy, které jsem dával, se asi neminul účinkem a hodně věcí se promítlo v té souhrnné zprávě, což jsem velice rád, že to pouze přijde náš názor. Bohužel i ten Evropský parlament má pouze v tuto chvíli nějakou roli nějakého doporučení, tak uvidím, co s tím bude dál. Nicméně má to nějaké další konsekvence, pokud už i Evropský parlament konstatuje, že tady selhává nejenom jeden oligarcha, který krade na dotacích, máme tady ministra, ale když selhává celý systém, to je to právě ta horší věc. A já doufám, že to bude v rámci souhrnného rozpočtu. Já se budu snažit o to, aby tam byl nějaký pozměňovací návrh, aby v tom rozpočtu bylo vlastně stanoveno, že společnosti těch, kteří jsou v tuto chvíli třeba zájmu, nemají brát dotace. Velice se mi z toho líbila i druhá věc, která je zásadnější, a to je podpora zemědělství u nás. Když jste taky na to koukali, to jsme také tam probírali. Ta Česká republika je malinko jiná, u nás jsou sice větší ty podnikatelé, kteří v tom podnikají, ale ta podpora na to ten hektar je úplně jinak strukturovaná než například v Německu nebo v jiných spolkových zemích, ale i v celé Evropě. A to je téma, které se taky tím zvedlo, což jsem velice rád. Takže jsem pochopil, že snaha bude v nového rozpočtu, aby se nepodporovali právě ti velcí na ty velké plochy, ale aby se vyrovnávali rozdíl mezi těmi velkými a malými a ta podpora šla těm malým. Poslední téma, který je velice krátce otevřu, když to není přímo senátní, ale řešíme to za Prahu, tady velice krátce, to jsou volby, které se nám blíží. Taky nám to všechno zamrzlo na pár týdnů, což bohužel je škoda, jako u všeho. Nicméně u nás máme teda tři kandidáty, to jsem velice rád, že to dopadlo. Je to Robert Overka a pak máme už konečně předjednaného Václava Rásku a Davida Smoleka, tam se pouze dohodě smlouva, ale to vypadá tak, že to vlastně dopadne. Takže myslím si, že všichni tři kandidáti jsou docela fajn. Máme toho jednoho našeho pirátského, který ho bude maximálně podporovat, když se na to moc těšíme. A za nás to nastavujeme, protože bohužel v tuhle chvíli to není jako jiný kraj, kde mají i krajské volby, Praha zkrátka to má jinak. Tak ale i tak jako koordinujeme ty postupy u těch senátních voleb, takže děláme společné weby, videa budou s Ivanem připravený. Co zmíním hodně, by Prahu mělo zajímat dvou pirátské listy, taky se budeme snažit na nějakou koordinovanou šablonu, aby ty pak ty dílčí pirátské senátní listy nevypadaly, jak to říct, každý pes jiná ve. Chceme hodně koordinovat. A posledně strana asi nejdůležitější, a to je kontaktní kampaň. Jo, opět tady, teďka jsme zamrzli, takže my to řešíme na volebním výboru, takže máme nějaké tři scénáře. První je takový ten rychlý scénář, pokud by to rychle uplynulo, ta krize s tou pandemií tady u nás, tak bychom rádi začali nějaký dílčí pomalý kroky už černo rozjíždět, aby ta kontaktní kampaň se rozbíhala. Asi to nebude jako v minulosti, že by byl stánek, kde by se každý podával přes lidmi, kteří chodí po ulici, ale nějaký kontakt by tady měl probíhat. Minimálně kontaktování neziskových spolků, různých organizací, zájmových skupin, které v tuto chvíli potřebujeme nějaký zapojení z naší strany a podporovat je. Ten druhý scénář je teda delší, pokud by se nějak to zhoršilo, tak počítáme o měsíc o dva, by se to posunulo. A to je největší jako výzva, počítáme s tím scénářem, kdyby se nám vrátila, já to nechci vůbec komunikovat a zmiňovat, ale kdyby náhodou ta pandemie na podzim,
tak se bojíme taky toho, aby nakonec v září vlastně místo nějaký kontaktní kampaně, která je nejefektivnější, nebylo opět zavření krámy, roušky na ústech a kontakt maximálně u lidí na ulici. Takže i s tím scénářem pracujeme a doufáme si, že to nějak se to rozběhne, tady v Praze to tím vypadá dobře. Tak to je asi za mě takový shrnutí toho nejpodstatnějšího, nejdu moc do detailu, jsou nějaké dotazy, tak budu odpovídat. Nic? Dotazy zatím nevidím, že by přišly nový. Ještě tady chvilku budu, takže kdyby cokoliv a předám slovo, tak nezvěřuji. Opět platím. Kolik máme senátorů bude kandidovat nebo kandidátů na senátory? Za celou republiku v tuhle chvíli máme 13 senátních obvodů, v jednání ještě 14. Jo, a vydáme tady nějaký podpory, to znamená, maximálně snažíme, aby to bylo koaliční, když to je možný, nebo ať tam jsme na tom prému. Za mě se nejvíc líbí podpora, která si jdu se za starostama. Tam jako nějaký v tuhle chvíli se vyjednávají podpory navzájem. Pro nás máme několik jako žavých koní, nebo jak to říct, ale nechci jmenovat, aby jsme říkali, že bude horší nebo lepší. Jo. Cílíme na ty větší města, tam je to určitě větší, důležitější podpora, protože je větší šance, vzhledem k tomu, že preference Pirátů ve velkých městech jsou lepší než někde, bohužel na severní Moravě, tam to bude asi těžší pro kohokoliv, nebo komouše. Takže asi tak. Tak jo, díky. Čau. Kdo bude první za sněmovnu? Dobře, tak Jakub si vybojoval první místo. Já mám potom živý vstup pro Českou televizi, takže bylo by to šťastné, kdybych musel dělat dvě věci najednou. Dobrý večer, vítám vás u dnešní zprávy ze sněmovny. Já bych na začátku zrekapituloval ty nejdůležitější věci a potom mě doplní Dana, Honza a Ondra, kteří jsou tady přítomní, případně se svými vstupy. Takže ta nejdůležitější věc, kterou si myslím, že se nám povedla, je, že byť to nebylo příliš vidět v médiích, to tak už někdy bývá, je, že jsme předložili náš vlastní plán, to v podstatě jediný podrobný plán k tomu, co se má dělat s pandemií koronaviru v České republice. Jmenuje se to Budoucnost řešíme teď, má to asi 12 stránek, popisujeme tam, co a jak přesně podniknout v období aktuálně dokonce do nějakých prázdnin a potom teda do konce roku a potom do budoucnosti. Takže to je první věc, kterou jsme dali dohromady v rámci krizového štábu poslaneckého klubu, což je útvar, na který jsme dočasně přenesli nějaký úkoly v době nouzového stavu, tak abychom dokázali akčně reagovat a přišli s řešením. Jak vidíte, tak jsme předběhli i naši vládu, což se nebyl úplně ambiciózní cíl, ale i tak je to dobrý výsledek. Z těch dalších věcí, které se nám podařily, tak po třech letech se podařilo prosadit regulaci sdíleného ubytování, to je zejména zásluha hlavního města Prahy, to znamená našich zástupců a Hanky Marvanové komise pro sdílené ubytování. Já jsem to navrhoval někdy před třemi rokama, Teď konečně něco podobného předložilo Ministerstvo pro místní rozvoj právě po konzultacích s Prahou. Další důležitá věc, kterou se nám podařilo prosadit, je, že přes nesouhlas ANO bude muset Českomoravská záruční a rozvojová banka zveřejňovat, komu poskytla státní záruku. Jde o to, že jako jedno z opatření, kterýma se podporuje ekonomický růst, ten motor, když se zase ekonomika nastartovala, tak jsou úvěry, které budou dávat banky soukromým firmám ve výši 500 miliard korun, půl bilionu, to je docela dost peněz. A aby ty banky byly motivované to dávat i na řekněme, nepříliš jistý nebo nedobře oskorovaný případy, tak proto stát nabídl nějakou záruku. Bohužel paní ministryně Schillerová to nechtěla zveřejnit, ale díky našemu pozměňovacímu návrhu a tomu, že jsme pro něj získali podporu, tak ten návrh prošel a budu tomu se zveřejňovat. Hodně jsme v ekonomické oblasti byli aktivní ohledně kompenzačního bonusu a ošetřovného. To řešili zejména Olča Richterová, Mikuláš Ferenčík a finanční tým. Podařilo se nám prosadit, že kompenzační bonus se bude vztahovat i na pěstouny a dobrovolníky v sociálních službách. Bohužel ne už na tzv. Dohodáře. Nicméně to se nám u těch dohodářů se nám podařilo aspoň prosadit, že dostanou ošetřovný a že se budou moc rodiče u ošetřovného střídat. Z těch ekonomických návrhů jsme předkládali poměrně dost
a řadu z nich vláda převzala. V podstatě tam byla i shoda s ostatníma opozičníma stranama, co dělat, takže myslím si, že to bylo, to naše počínání bylo celkem úspěšný. Další bod, kde se nám podařilo v našich 20 prioritách poměrně důležitý, když malej krůček, je, že podvýbor pro exekuce a insolvence doporučil dva návrhy. Z toho jeden návrh je náš návrh na zavedení krajské příslušnosti exekutorů, tak, aby vždycky jeden dlužník měl taky jednoho exekutora a nedocházelo tam k tomu, že se na nich není přicucne třeba 10 a potom z něj žijou, aniž by se splácely ty dluhy, ale splácejí se ty peníze, splácejí se ty odměny těch exekutorů. Takže tohle se podařilo Lukášovi Kolaříkovi, to si myslím, že je skvělý. Jsme velmi aktivní v kontrole vlády, podali jsme si různé žádosti, epidemiologické modely, informace o nákupech, vybavení a tak dále. Zkontrolovali jsme několik konkrétních případů, zjistili jsme, že tam jsou někdy dost pofidérní firmy, žádáme si k tomu vysvětlení, jsou o tom reportáže v televizi a tak dále, takže do toho nebudu úplně už zabíhat. A teď, co se řeší aktuálně, je poměrně důležitá věc, co se bude dít po skončení nouzového stavu, čili 17. května. Protože skončí nouzový stav, vláda přestane mít možnost vydávat opatření podle krizového zákona, bude moci nadále vydávat ministerstvo zdravotnictví ty svoje mimořádné opatření podle zákona o ochraně veřejného zdraví. Nicméně je tam problém, že některé věci můžou být nedostatečné. Ať už je to regulace cizinců, kteří přijdou do České republiky, nebo to jsou, je to nějaký rozsah nošení roušek. V zásadě se to všechno dělá na základě gumového paragrafu, který je v tom zákoně, a ty soudy toho hodnotí poměrně negativně. Takže my jsme se k tomu přiklonili k tomu, že na nouzový stav by měl navázat něco, čemu říkáme stav pandemické pohotovosti, který by byl, měl být ušitej na míru pandemii. To znamená těm opatřením, které jsou potřeba ke snížení míry společenského styku, tak aby kdyby to v uvozovkách znovu bouchlo, tak aby ta pandemie, aby to šíření mělo co nejmenší dopad. Protože pokud to nezachytíme včas, tak budeme muset nasadit znovu plošní opatření a bude nás to stát prostě desítky až stovky miliard korun zase, což by bylo pro českou ekonomiku opravdu velká darda. Z těch dalších věcí, které se nám podařily, tak je, že uspěla myšlenka, se kterou přišel Lukáš Bartoň a tým školství, aby byla zachována volba mezi cizím jazykem a maturitou. Maturitou z cizího jazyka a maturitou z matematiky. Takže tuhle tu věc schválila sněmovna včera nebo předevčírem a na tom se popracovalo opravdu hodně, hodně času. A další věc, o které bude asi mluvit ještě víc Dana, je, že jsme zaznamenali, že je největší sucho za posledních 500 let, takže samozřejmě velmi intenzivně připravujeme plány na to, co s tím dělat, tak abychom až přijdou ty letní dny, kdy si to konečně všichni uvědomí, že tady je nějaký problém, tak aby my v té době už jsme měli připravené řešení v běhu ve schvalovacím procesu. Taky tady mám ještě jednu poznámku, že se podařilo, že Olča Richterová vyjednávala s ministerstvem zdravotnictví ohledně otců u porodu, což je taky věc, která sklidila poměrně velmi pozitivní ohlasy na našich sociálních sítích. Takže tohle je report našich výsledků za poslední jeden nebo dva měsíce a pokud máte někdo nějaké dotazy, tak vám je velmi rád zodpovím. Myslím, že mám ještě čas. Na slajdu nevidím nic. Jsou dotazy v sále? Nejsou, v tom případě vám děkuji za pozornost a případně můžete posílat mailem. Ahoj. Tak Jakub tady předeslal vlastně moje hlavní téma dneška, a nejenom teda dneška, ale asi i bohužel dlouhodobě. A je to problém sucha. Vnímáme to jako vlastně, že v tuto chvíli běží koronakrize, ale současně dlouhodobě běží klimatická krize, která je součástí vlastně nějakého globálního procesu. A to sucho je současným projevem v České republice. A jak řekl Jakub, tak teď zažíváme největší sucho za 500 let
V té Praze to třeba není ještě tak cítit, ale v horských a podhorských oblastech je to opravdu velmi znatelné. Vysychají studny, už jsou tam v některých místech jsou omezeny odběry vody, takže je to opravdu velký problém. Si můžu poprosit, já jsem chtěla ukázat, můžeš mi posilnout slide, prosím tě, že Praha je opravdu výjimečná v tom, že si uvědomuje, že prostě klimatická krize je, řeší město jako tepelný ostrov, dělá opatření ze zelení, s vodou, se zasakováním, dešťovkou, jako je opravdu o několik kroků dopředu než o zbytek republiky. Já bych tady chtěla ukázat, do dneška se dějí takovéto věci, že se napřimují potoky a dokonce se nějakým způsobem zpevňuje to podloží, takže se ta voda nemůže zasakovat. Je to prostě úplný zlo, který se děje v tuto chvíli. Potom, jestli můžu poprosit ještě dál, tak taky vysušují se mokřady. Tohle je 7-hektarový mokřad, který vysušila forma Agrofertu a už dneska toto místo obdělává jako pole, přestože porušuje zákon, Česká inspekce udělala pokutu a ona přesto prostě toto se děje. Jo, jenom aby jsme tady v Praze viděli, že prostě se opravdu České republice nepřistupuje nějakou velkou zodpovědností, co se týká právě oteplování a teďka současným projevem změny klimatu. A chtěla jsem tady ukázat příklad, že Praha je opravdu na tom dobře, ale třeba Vídeň, chtěla jsem tam, jestli můžeš pustit další slide, připravila takzvaný cooling park a je to prostě místo, který není ani tak rozsáhlý, ale má za úkol snížit v nějakém místě toho města teplotu až o 7 stupňů. A opravdu pak, až přijdou ty letní horka, kdy je to město rozpečené, tady jsou nějaké údaje, ale to asi není úplně podstatný, jestli bys ještě ukázal obrázek, vypadá to takhle, je to vidět, že to je prostě malý náměstíčko, který ale pro ty občany může mít velkou hodnotu, protože když je to velký horko, tak se ani člověk neusne, protože není schopný se ochladit. A toto budou místa, které můžou být v tom městě využívána, stačí, když tam pobědete prostě 20 minut a může vám být líp. Hlavně třeba seniorům nebo lidem, kteří mají problém s aklimatizací, s vnitřní prácí s teplem. Nevím, jak se to správně řekne. Termoregulace. Děkuji. Super. A já bych na tohle to navázala s tím, že práci ve sněmovně. Ještě jsem chtěla zmínit, že ministerstvo teďka vypsalo program Velká dešťovka. A to je program, na který si můžou sáhnout i městské části, protože je vypsaná i pro obce, který můžou žádat dřív ten program Dešťovka, který ministerstvo životního prostředí poskytovalo, byl pouze pro soukromé osoby, pro rodinné domy a tohle je pro celé obce, kde prostě se můžou zasak místa třeba ze střech nebo z parkovišť, prostě z ploch se můžou odvádět do velkých prostě sběrných míst podloží a můžou se používat potom ve veřejných budovách třeba pro splachování nebo pro zalívání. Prostě je to mnohem komplexnější a větší program, je tam 1 miliarda teďka, ještě se ten program bude navyšovat. Takže pro vás to může být zajímavý v městských části. Myslím, že 1.6. se ten program vypisuje oficiálně, takže můžete začít o něj žádat. Já možná poprosím, jestli bys tam vrátil ten cooling park, protože to je jako pozitivní k těm dalším věcem, o kterých budu mluvit. A to je to, co děláme v poslanecké sněmovně. Já si toho moc teďka už neřeknu, i protože jsem si nevzala sobou papír, ale to napravím. Já asi se budu držet toho tématu vody. V tuto chvíli máme v poslanecké sněmovně legislativu. Je to vodní zákon, který se jmenuje, říká se mu suchá hlava, a to proto, že neřeší příčiny sucha, ale řeší pouze následky a to řešení krizového stavu, když bude málo vody. A ta se bude řešit na úrovni kraje, tak třeba jako pražské zastupitelstvo bude řešit, pakliže nebude dostatek vody, jak se bude přidělovat. Teď ani si nemyslím tak pitnou vodu pro domácnosti, ale třeba pro firmy a průmysl, protože ty spotřebovávají víc než kolem 60% celkového objemu spotřeby vody. Takže vlastně některé firmy třeba budou mít omezenou dodávku, některé firmy možná nebudou mít vodu vůbec. Jo. Takže bude se krizově řídit vlastně ta situace, že bude nedostatek vody, možná i pitné vody. Takže to je jenom, že řešíme takovou legislativu a já dávám třeba 2 pozměňovací návrhy. Jeden se týká toho, aby se právě nemohly dít takové ty regulace, jak jsme viděli na tom prvním obrázku, že ještě do dneška se dělají, narovnávají se potoky a dělají se pevná podloží a betonuje se krajina. A druhou, aby byla lépe chráněny vodní zdroje. To je vlastně místo kolem zdrojů pitné vody, kde jsou studny nebo kde jsou prameniště.
aby se tam nemohla dít činnost, která poškozuje tu vodu, že se tam třeba používá chemie, nebo se tam koná nějaká činnost, která může ten zdroj poškodit. Další věc k suchu mám pro vás pozvánku na seminář. My připravujeme na 9.6. poslanecké sněmovně seminář, který je zaměřený vlastně na zelení ve městě a chce představit technologie, jak je možné skloubit údržbu městské infrastruktury a zeleně, což je často problém, protože víme, že v chodnících máme sítě a jednak když se obnovují nebo se tam něco překopává, tak většinou ty stromy odskáčou. Tak jak vedle sebe může koexistovat infrastruktura, sítě a přitom kvalitní zeleň, která je zdravá a přežijou tyto stromy. Další věc, o čem jsem chtěla mluvit, je, a to asi možná o těch oblech už jsme tady mluvili, to jsme vlastně říkali, že teďka budeme na výboru řešit odpadovou legislativu, která se týká především obalů, zpětného odbalu PET flašek a hliníkových obalů a vypadá to, že to neprojde, takže pro nás je to velmi špatná zpráva, a to jsem se ptala Zdenka Hřiba, kdyby případně Praha podpořila nějaký kolektivního správce, který by zajišťoval ten sběr třeba v Praze nebo v některých jenom lokalitách. A není potřeba, aby to město dotovalo, protože je zjištěno analýzama, že to je, že není potřeba, že se dokáže uživit takový systém. A ty Praze myslím, že by to prospělo. A já už budu končit a nakonec jsem vás jenom chtěla vyzvat, abyste nesekali zbytečně trávníky a abyste dávali do volných prostranství misky s vodou pro ptáky a volně žijící zvířata. Děkuju. A kdyby někdo měl dotaz, tak mi klidně napište na Messenger a já ráda odpovím. Dobrý podvečer. Jenom na začátek poprosím, jestli by mohla být ukázána stránka Piráti pracují. Je to věc, kterou ještě chtěl zmínit Jakub Michálek. A na internetové stránce Piráti pracují se dá nově najít i tech korona, kde se dají koronavirus. A tam se dají vyfiltrovat vlastně všechny výsledky, které se váží k aktivitám spojeným s řešením právě té koronavirové krize. Já jsem si připravil 5 bodů, kterým jsem se věnoval za poslední 2 měsíce já. A o kterých si myslím, že je dobré zmínit. Povedla se jedna věc, nebo doufám, že jsem přispěl k tomu, že se povedla jedna věc, kdy vlastně vláda vydávala různá sadu těch nařízení a jedno z nich bylo i zákaz v cestování do České republiky, kde jedna z výjimek byla, že může přicestovat manžel a jeho nezletilé děti. Nicméně se jaksi zapomnělo na stejnopohlavní páry. Tudíž jsem interpeloval vládu, aby to napravila, a vláda to napravila a v interpelaci mi dneska odpověděla, že žádný problém není, protože je to napravené. Takže já doufám, že jsem k tomu přispěl. Zase se jim podařilo vyrobit druhý problém, kdy další výjimka, že můžete do České republiky přicestovat za účelem svatby, nikoli však za účelem registrace. Takže se asi budu ptát vlády znova, jestli tady jsou připraveni to napravit. Oni totiž vždycky napíšou něco do usnesení, kde to mají špatně, páč to píšou narychlo, a když se podívají do zákona o cizincích, kde to samozřejmě už je legislativně správně ošetřené, tak pak to jakoby vykládají, že to jde, nicméně to taková trošku hrana schovávanou. Pro ty konkrétní lidi, kteří ovšem mají problém přicestovat do České republiky, to je docela problém. Další věc, která mě zaujala, které jsem se věnoval v poslanecké sněmovně, je záchrana, pokus o záchranu Smartwings nebo ČSA, kdy to vypadá, že vláda chce dát cca 2,5 miliardy, nebo ČSA si říká o 2,5 miliardy na svoji záchranu. Chci to řešit na plénu, ptám se vlády, jak to myslí. Z našeho pohledu prostě ty peníze ve státním rozpočtu nejsou nekonečné a je potřeba je vynaložit pro účelem účelnějším a nezachraňovat prostě podnikatelský projekt z půlky čínského státu a druhé půlky podnikatele. Taky jsem řešil geopolitické záležitosti, když jsem se zeptal vlády, jakým způsobem tedy hodlá řešit vlastně kroky WHO, co se týče vlastně rozjezdu celé té koronavirové krize, protože se ukazuje, že Čína minimálně na začátku, ale pravděpodobně i dnes, soustavně o té krizi lže, neuvádí pravdivé informace,
A zdá se, že i Světová zdravotnická organizace do velké míry se byla ovlivněna, dělala určité ústupky, takže se ptám premiéra, jak to hodlá řešit. A další důležitá věc je, že Tchaj-wan vlastně byl vyloučen z WHO, protože Čína tlačila na to, aby tam Tchaj-wan nebyl. Dokonce některé čínské statistiky zahrnovaly čísla z Tchaj-wanu, což je naprosto absurdní. Takže tlačím na vládu, aby Tchaj-wan byl opět přijat do WHO. A poslední věc, které jsem se věnoval a stále se věnuji, je vlastně pomoc českým podnikatelům. Někteří z nich mají poměrně unikátní know-how v oblasti nanotechnologií, takže aby se stát o tenhle sektor postaral, a je to vlastně oblast celé té biomedicíny. Takže já děkuju za pozornost a předám slovo Ondrovi Profantovi. Tak, já vás také zdravím. Já budu velmi stručný. Ještě před krizí se nám podařilo upozornit, a díky tomu byl zastaven projekt Czechiana, což je projekt za 450 milionů korun, kterém se ukázalo, že nikdo neví, k čemu je. Takže se podařilo ušetřit 450 milionů veřejných peněz, což považuji za docela dobrý úspěch. Po rozjetí pandemie jsem se věnoval chytré karanténě, o které jste si mohli přečíst velmi podrobný článek, řešil jsem ochranu soukromí, řešil jsem problémy nasazování na hygienických stanicích a podobně, takže kdybyste k tomu měli otázky, tak já vám je můžu odpovědět. Dále jsem řešil formuláře na svých ministerstvech, typicky 25 a mimořádně okamžitou pomoc. Jsme hodně spolupracovali s Olčou Richterovou, protože jsou prostě strašný a je jasný, že spoustě lidem se nedostane pomoci, protože prostě nezvládnou tu byrokracii, která je okolo, a my jsme si dopisovali s těmi úřady a snažili se to napravit, něco se povedlo, něco ne. Z poslední doby se podařilo upozornit na rámcové IT dohody ministerstva vnitra, které narušují tržní prostředí. Tady myslím, že byl docela úspěch dostat takhle složité a odborné téma do tištěných novin. Jsem rád, že i takové témata se tam můžou objevit. A ještě příští týden bude zasedat výbor pro veřejnou správu, kde bude novela zákona o matrikách, kde budu předkládat svobodu volby žen, kde chtí přechylovat či nepřechylovat své příjmení. Takže si myslím, že všichni se mám z té úslu nastartovaný. Takže to je za mě. Děkuju. Uděláme tady zrovnou změnu, protože Olga je teprve na cestě, ale Dan už dorazil, takže necháme Dana předběhnout Olgu a... Takže následuje Dan Mazoul. Následuje Dan Mazoul. Ahoj, já jsem tady s referátem o práci republikového výboru pro krajské sdružení. Máme toho malinko víc, protože jsme před měsícem schůzi neměli. Za tu dobu, co se stalo, byla schválena výroční finanční zpráva strany za minulý rok a tedy byla posunutá ke schválení CFkem. Aktualizovali jsme dokument pravidla pro příznivce, šlo teda hlavně o implementaci institutu pozastavení členství a pozastavení vlastně výkonu stranické funkce. Teď projednáváme doplnění volebního řádu o konkretizaci odpovědnosti za volební kauce a podobně. Samozřejmě taky, jak je v našem popisu práce, kontrolujeme RPčko, tedy republikové předsednictvo. Někteří, zejména Janka Michalidová a Dan Leština, se účastní jednání RPčka každý týden. Domlouváme teda i nějakou reprezentaci RPčka na schůzích výkonných týmů, to znamená vlastně s RP s vedoucími odboru. Věnujeme se i teďka záležitosti nějakého nesprávného zanášení věcí do financí, to znamená něco jako schválený záměr, dřív než ještě záměr byl schválen a podobně, ale to se čistí. A jelikož je naše RP i bez Jakuba Michálka ohromně akční a rychle, tak jsme museli přijmout usnesení, aby se nápady, které mají dlouhodobější dosah a
zásah širší na stranu, aby se zadávali k vypracování týmům, nikoli jednotlivcům, aby tyto týmy byly oficiální, aby spolupracovali napříč stranou a podobně. Jedna taková záležitost se vlastně dotkla jemně, a tudíž záležitost úvah o budoucím založení politického institutu Pirátské strany, což je idea, která už bubla více než rok. A existuje okruh členů, zejména právě RV, kteří se tomu věnovali ideově. Asi před měsícem a půl, možná dvěma, byla ustavená pracovní skupina společně právě s Olgou Richterovou, s RPčkem, pro práci na tomhle tom projektu pro rozpracování. Já jsem si vzal za úkol vlastně projít zákony a zkušenosti v zahraničí a podobně. Vlastně doporučení dalšího postupu je teď v hlasování, v závazném hlasování republikového výboru, a protože nás to může hodně posunout, to rozhodnutí, tak doporučuji pozornosti nejenom teďka, ale v budoucnosti, jak se to bude vyvíjet. Dál, jak asi víte, probíhá určitý projekt takzvané krizové komunikace ve straně a podobně. To je zatím ještě v režimu nezveřejněném, ale máme takový příslib, že do měsíce by mělo být jasno, jak probíhalo zadání, jak probíhalo oslovování firem, co kdo dodal, a tedy jako za návrhy a co bude, jaká je vlastně, jaký názor té pracovní skupiny na výběr a další budoucnost tohoto projektu. A nakonec ve spolupráci, nebo hlavně v režii republikového předsednictva, by mělo během několika málo týdnů a měsíců dojít k určitému sjednocení fungování rezortních a mezirezortních týmů Pirátů a systému oborových garantů, protože v současnosti je to dvojkolejné, že máme garanty, které jsou střežené s volebním programem 2017 a potom garanty oborové obecně, a tahle dvojkolejnost by měla skončit. To je ode mě všechno, děkuji vám moc za pozornost a dávám slovo, jestli je někdo připravený další. Tak, ještě neutíkej, protože ještě pokud má někdo nějaké dotazy, tak je může položit. Má dotazy někdo? Vzhledem tomu, že Olga ještě nedorazila, ale je na cestě a máme tady zhruba 4 minuty. Takže Honza Hora má dotaz. Ten má vždycky dotaz. No, mohl bych si rozvíst něco s tím politickým institutem, jak to teda vypadá dál? Což si mi ukradl, že jsem se nejde. Dobře. Politický institut. Do zákona se o sdružování politických stran a hnutích se to dostalo v roce 2016, platností od začátku 2017. Je to organizace, která vlastně má pěstovat, dlouhodobě pěstovat ideje prosazované tou příslušnou politickou stranou, nicméně má být organizačně a vůbec pracovně od ní oddělena, takže na jedné straně se finanční příspěvek, pokud na to institut získá nárok, odvíjí od zisku mandátu strany v poslanecké sněmově, na druhé straně ta strana si jako nemůže diktovat, na čem ten institut bude pracovat, ten má být prostě zakládací dokument, má mít vedení, ředitele a vlastně plnit účel svého založení podle zákona. Dosavadní debata probíhá kolem vlastně jedné klíčové věci, že nám zákon dává jako právní formu buď to spolek, jako zapsaný spolek, nebo zapsaný ústav z občanského zákoníku. Spolek je věc extrémně, řekněme, autonomní, kde to má vlastně výhodu toho, že tam není třeba se zvlášť starat o to, že spolek si dělá, co chce, protože tento má jako ze zákona dané, nemá žádnou souvislost se stranou. Jeho založení zakládají to typicky lidé, že jo? Jako členové. A na druhé straně zapsaný ústav, což je organizace, kterou přímo zakládá zakladatel, typicky právě politická strana nebo politická strana s dalšími subjekty.
Existuje zatím 7 politických institutů na české politické scéně a různé strany to řeší různě, jak ve výběru, jestli spolek nebo ústav. Různé spolky mají, instituty mají strašně různě dlouhou historii, jsou organizované, no, úplně jakkoliv. Takže na jedné straně máte ideu spolku jako autonomního, nezávislého, ale i třeba Institut pro politiku a společnost, což je politický institut ANO, vlastně vznikl přetvořením občanské společnosti ANO 2011 a všechno tam rozhoduje pan premiér, jako kdyby se jednalo o ústav nebo jakoukoliv jinou autokracii. Takže prostě teorie a praxe se může hodně lišit a ať už naše hlasování vlastně dopadne jakkoliv, jestli teda půjdeme cestou ústavu nebo spolku, s tím, že teďka to je fakt ještě ve fázi přípravy. Musíme se dohodnout, jakým směrem povedeme přípravu těch zakládacích listin, případně stanov a pravidel do nich. A potom jako musíme určitě připravovat, upravovat tu ideu spolku tím směrem, abychom měli nějaké záruky, že bude skutečně pracovat na těch ideích pirátské strany, nebo když to bude ústav, zase do ní budeme muset vložit ty mechanismy určité demokratické a participační, které samotný ústav jinak sám od sebe ze zákona nemá. Takže to je... Jestli můžu ještě pro doplnění, kterým směrem, jestli si troufáš rovno, kterým směrem se teďko kloní názor RVčka, jestli teda spíš ústav nebo spíš spolek, že jestli se nepletu, to hlasování je čerstvý, takže tam se ještě moc toho nedozvíme. To hlasování právě probíhá, co jsem se podíval posledně, tak to bylo půl na půl, po nevím, asi 6 nebo 8 dohlasovaných členech. Takže to bude napínavý až dokonce. Já si myslím, ale já jsem přesvědčený, že stejně nakonec to dopadne tak, že ten rozdíl bude těsný a že i to, co nebude vybráno, bude mít zastánce a bude prostě i v nějakém tom budoucím hlasování v CFku bude pravděpodobně, já si tak odhaduju, hlasovaný nebo uvažovaný jako alternativa. Protože prostě obě cesty jsou možný a je spíš ideová otázka, jestli je lepší zvolit spolek, který rezonuje s našimi, řekněme, občansko-aktivistickými a participačními základy už jako právní forma a pak ho upravovat směrem jako kdyby k trochu menší svobodě, nebo jestli zvolit ústav, který je vlastně ze zhora založená organizace a upravovat ho tím směrem demokratizačním a participačním. Obě cesty jsou podle mě možné, a jsem, no aspoň v rámci těch politických institucí, myslím, že cokoliv vznikne, tak bude unikát. Dobře, díky. Tak ještě někdo měl další otázky, já na slajdu nic nevidím. Tady se ale taktéž nic nevidím a zatím ještě pořád nevidím ani tu Olgu, která už by měla být teď na řadě a říkala, že to stíhne. Takže... Máme nějaké pozdravy z Europarlamentu. Ondra Krásce nás ptal, doufám, že to je, ještě když sedím takhle za mikrofonem, Ondra Krásce nás ptal, jestli všichni takhle v době koronavirové máme, takže za sebe můžu říct, že dobře, když už mi to leze dost na mozek teda. Takže se můžete všichni rádi ty otázky, jestli všichni máte. A to žijeme. Máme. Dobře, protože otázkou je, jestli tady nedáme 5 minut pauzu, že bychom to na 5 minut přerušili, jasně, aby ta Olga stihla dorazit, protože nic asi rozumnějšího mě s tím nenapadá, bychom s tím mohli udělat. Pohodě. Takže vyhlašujeme krátkou pauzu, zůstaňte na drátě, my necháme ten stream běžet. A jakmile vyrazí Olga, tak uděláme spoustu hluku, abyste se stihli vrátit ke svým zařízením. Pauza na kávu. Takže to je to, že
Já jsem si byl, že stropím hluk, a jelikož Olga už je tady, tak prosím teda tropím hluk, ty z vás, kdo nejsou u zařízení a chtějí sledovat, tak se prosím vraťte. A v sále poprosím o klid a ticho. Tak, můžu? Můžeš. Díky. Tak já zdravím, doufám, že jste pauzu využili plodně, omlouvám se, měla jsem špatně poznamenaný čas. A jsou tři věci, co bych chtěla představit z republiky předsednictvo. Ta první věc je, že už máme v hodně pokročilé fázi přichystaný vlastně koncept té pravidelné supervize, supervize týmů, který spolupracují, a spustíme to jako republikové předsednictvo tím, že to začneme provozovat sami na sobě. Měli bychom mít termín 19. května. Ruku v ruce s tím potom jde mediace, to už je v situaci, kdy už bohužel nějak vybublá konflikt, takže supervize jako prevence, jako osobní růst a týmový společný růst a mediace, jako když už k tomu konfliktu dojde. Takže to je něco, s čím od nás za předsednictvo uslyšíte velice brzo. Druhá věc. Makáme na tom, aby se zjasnila struktura odborných týmů, protože máme ty jaksi parlamentní odborní rezortní týmy, říkáme jim vyloženě čistě rezortní týmy, a potom na krajský úrovni se tomu často říká krajský expertní týmy, přitom jsou to jakýsi krajský verze. Máme potřebu nějak fungovat v rámci těch struktur, kde máme garanty rezortního týmu, garanty programových bodů a podobně. Takže na tomhle pracujeme, abychom měli jasný rámec financování pro aktivní týmy a strukturu komunikační pro zapojování členů a podobně. Chceme jenom evoluci toho, co už funguje. Chceme jenom dát nějaké pojmenování tomu, co už stejně se prakticky vyvinulo, jakože to je funkční. Tak to je druhá věc, odborné týmy. A třetí věc, samozřejmě, že běžejí přípravy na to, co přijde po koronaviru. Takže příprava jedna, volební výbor připravuje nějakou kampaň, která bude omezená, ale bude. A její součástí bude i ta knížka Česko-inspirativní, kterou jsem osobně slibovala. Takže jsem moc ráda, že vše běží podle plánu. Mnozí členové, zastupitelé, radní se na knížce podíleli a podílejí. Takže to je jedna z věcí, co připravujeme na dobu, co přijde. A druhá věc, co připravujeme, je setkání výkonných týmů, takzvaný SWEET. To nám chybělo a chtěli jsme to zorganizovat, ale zařízl to koronavirus. A tohle setkání výkonných týmů plánujeme na polovičku června, abychom spolu mluvili v realitě na fyzickém setkání, protože to nic nenahradí. A to nejenom lidi zvolení do republikového výboru, do vedení strany, ale samozřejmě taky lidi
zastoupení v tom vedení velkých měst, protože to je náročná a speciální pozice a nesmírně důležitá, že máme lidi ve vedení nejenom Prahy, ale taky Brna, Ostravy a řady dalších měst. Takže když to shrnu, za prvý supervize jako prevence konfliktů a mediace jako řešení, když přijdou, za druhý struktura odborných týmů a za třetí příprava na kampaň, příprava na pravidelné setkávání. A já bych to uzavřela tím, že v Pirátech tím, jak jsme hodně strana plná akčních lidí, tak ta osobní iniciativa je nenahraditelná. Tak pokud máte pocit, že jste podvyužiti, anebo že se někde nedostatečně daří zapojování, tak zkuste vymyslet svou vlastní věc, s kterou přijít. Tak taková poslední výzva nakonec, že někdy člověk čeká na úkol, ale přitom by si ho vlastně měl trošku najít sám. Tak k tomu vás drobně vyzývám. Tak jo, díky. Tak jo, díky moc. Já jsem teď koukal na slajdu, nemáme žádné otázky, takže dávám prostor tady osazenstvu Pizářského centra, jestli někdo nějaký dotaz nemá. Nevypadá to. Takže moc děkujem. A asi teda bude na mě ukončit schůzi, protože na rozdíl od klasické schůze, tak nedává moc smysl provozovat grilování nováčků, protože jsme si je sem nemohli vzít. A nedává ani moc smysl sociální interakce, poněvadž to nejste. Takže bych tímto ukončil naší krajskou schůzi a upřímně doufám, že na té příští už se uvidíme osobně třeba někde venku. Moc vám všem děkuju.